Dopravu na sídliště Ďáblice zajišťují už tradičně tramvaje a autobusy na ulici Střelničná. A pak samozřejmě taky metro na Ladví. Vzdálená část sídliště má ale ještě jednu významnou ulici Žernosecká, kterou také projíždí autobusy třeba na Střížkov. Ale nutno uznat, že když může cestující dojet metrem na Ladví, není moc šikovné, aby ten autobus jezdil až na Střížkov. A tak sem byla v roce 2012 prodloužena linka 166 a vznikly zastávky Kobyliská Střelnice a Štíbrova. Obě zastávky byly umístěny na ulici Čumpelíkova, která spojuje právě Střelničnou a Žernoseckou tak, že může autobus nejprve zajet na Ladví a poté odbočit sem. Ale vážně nebylo spravedlivé, když se jedna zastávka jmenovala tak krásně podle kulturní památky a druhá jen podle nějaké neznámé ulice. Takže o několik měsíců později došlo k přejmenování Štíbrovy na Poliklinika Čumpelíkova. Autobusová zastávka Poliklinika Čumpelíkova je tedy ta bližší tramvajové trati. Jmenuje se podle malé, nijak zvlášť hezké polikliniky, která ji asi generuje nejvíce cestujících. Protože v místech za poliklinikou je zeleň, která tvoří park. A to velký park, který se táhne z jihu na sever přes celé sídliště, až je mi zvláštní, že ho ještě nikdo nezastavil. V parku také potkáme plně funkční koupaliště a 3 mateřské školy. Nicméně, když se z parku vrátíme k ulici Čumpelíkova se zastávkou, potkáme 2 nízké neobytné domy. V jednom z nich byla prodejna kočárků, která se nedávno odstěhovala. Dnes je tedy dům téměř prázdný a zvažuje se místo něj postavit věžák. Ten druhý je označován za několikapatrovou garáž, akorát si nejsem úplně jistý, jak moc ještě tento účel plní. Podle dostupných zdrojů zde nějakou dobu sídel hudební klub, potom zase restaurace, kdysi se tu scházeli rybáři. Zkrátka, připadá mi ten dům spíš strašidelný než užitečný. Na druhé straně silnice nalezneme kromě vil také 2 bytové domy s názvem Atrium Kobylisy. A schválně se podívejme dovnitř. Taky zeleň. Takový udržovaný parčík uprostřed domu. Připadá mi to, jako by to tu chtěl někdo udělat hezké. Což samozřejmě chválím. Když se ještě vrátíme k té zastávce Poliklinika Čumpelíkova, všimneme si moderních nástupišť. Na jednom z nich je kousek nového asfaltu s kanálem a potom starší asfalt s červenou čárou na nástupišti. Tento jev má totiž svou historii. Když tu ještě před rokem 2012 nástupiště nebylo, existoval jen tento malý vystouplý kus chodníku. Jenže byl celý zarostlý trávou a tráva tam zůstala i po prodloužení zubu na délku nástupiště. Tak bych si rád postěžoval, že už tu tráva není. Muselo to vypadat líp, když silnici zpestřoval malý zelený kus chodníku. Ale jinak je to na zastávce Poliklinika Čumpelíkova vlastně hezké. Kromě těch 2 strašidelných budov, kterým se snad může člověk vyhnout. Dávám 66%.